Ani. A já tam mám auto asi ne. Ježíš, kde máš auto? Tady přede mnou. Pepo, moc neprovokuj! Ne. Si dělaj prdel. Tak dělej! Já chápu, jak to myslíš, ale tak jim bude po jeho auto, ne? No, bude to tvoje vina. No co, ale bude mít zničený auto. Budeš platit.